Hele, jděte si všichni na Ačko, jo? Já půjdu solo B. No, ty vole, pověš, já ti tam šestím. Ne, právě, když mám rašnou Ačko, tak to udržíte vy, když mě rašnou Bčko, tak to udržím já. Za tím tam za mantapem. No však, a vy uspravujete všechny do přicha, tak to... No všetci, vole. No však, já budu spravovat Honzu. Můžeš dát já. No, pojď, snaž se. Mám bobu. Tady ho. Pane, no, pán. Kámo. Mám dalšího. Já to nebudu střílet. Já to nebudu. Já budu střílet. Díky. Podal ace. Ale máte tady teka. Úplně dvě si pade. Je prdele.